Takže čus lidi, vítám vás u mého nového videa z hry Shakes and Fidget. Nacházíme se na naší postavičce Demon Hunter, kde je to náš vlastně nejmenší level. Budeme si tady odklikat takovou klasiku, na postavě jsem ještě nebyl dneska, takže si uděláme takovou prostě klasiku. Mrkneme se třeba na nějaký podzemí a řekneme si třeba, co se tady stalo v uplynulých dnech. Konkrétně tady asi nic, ale na ostatních postavách ano, takže si to ukážeme, až se k ním dostaneme. Tady si odklikáme takové klasiky. Jinak vyšel update, ve kterým se změnili zase se změnila hra, kdy vlastně vizuály jsou tady jiné a ten vzhled je taky u některých jiný, jinak tohle s tou vůbec nechápu, to je úplně odporný, jak to je nad sebou. Nevím, jaký názor na to máte vy, ale mně se to teda vůbec nelíbí tohle. Jinak tohle je stejný. Kolo je tuším, pardon, kolo je trochu jiný. Ten inventář zůstal furt stejný, což je celkem taky hrůza. Tady to vylepšení, to je stejný, čarodějnice je stejná, stáj je stejná. Tady jsou taky vizuální jinačí. Kolem se zatočíme. Můžeme si, mazlíčci ty jsou po staru vlastně, jak byly. Takže to je fajn, protože ty nový se mi moc nelíbily. Nepřišlo mi to tak v pohodě. Ok, jsem zpátky, omlouvám se. Mazlíci jsou po staru. Ti noví asi neuspěli vůbec, protože bylo to podle mě hrozně nepřehledný a takový nehodilo se to k tomu. Úkoly ty máme také furt stejný. Je to ten nový způsob, jinak už jsem na to celkem přišel, jak to funguje. Vždycky podle tohohle si vybíráte vlastně ten jak kdyby quest. Takže musím najít jak kdyby jednorožce, jo. Tohle by mi mohlo pomoct, myslím, že pokud taky chápu, že se k němu dostanu v úzovkách rychlejc. Ale nevím. Ještě, pardon, tyhle, nevím, co to je. Ještě furt si k tomu tak nějak nacházím cestu. Ale jako ten koncept se mi celkem líbí. Jinak za 6 hodin nám začíná Helevator, takže nejspíš bude další video brzo. A natočíme si z Helevatoru. Jinak budeme tady splachovat, pošetřil jsem to tady. Takže doufám, že nám padne nějaká epická zbraň nebo jiný skvělý epic na 3 staty, nejlépe, aby to nahradilo ty itemy normální, protože ty z legendárka jsou lepší, prostě ty bývají vždycky nějaký staty o dost víc nahoru než ty basic. Takže si můžeme spáchnout za 3, 2, 1 teď. A jsou to boty a boty na všechno a boty na všechno nepotřebujeme, takže díky. Spláchneme si je, rozebereme a můžeme si tady vyzvednout něco u skřeta. Tak jo, jsem zase zpět, pardon. Můžeme se mrknout na podzemí, i když podzemí, nevím, co bych tady mohl dávat. Myslím si, že na Benautorovce nemám moc šanci, Peťu Pasaka taky ne. Tornádo mi nepřijde nějak jako dobrý a Zakrble, ten je takový otázkový, no. Tam jako měl jsem pokusy, kdy jsem mu nechal třeba 10 milionů, ale jinak to většinou končí prostě tak, že mu nechávám strašně moc, nevím. Myslím si, že tady to moc teďka nemá ještě cenu, chce to prostě vylepšovat a tak no. Za 12 hodin nám tady končí Erik velký okřídlený, za 9 hodin na obratnost, takže tak no. Myslím, že tady už asi nemáme co, myslím, že se můžeme přesunout na další postavu. OK, takže jsme na postavě na S3, která je naše druhá nejlepší, zároveň druhá nejhorší. Pevnost, jak jsem říkal, tady už máme na 20, rytíře taky, teďka stavím kamenolom na 20, z minula jsem mu dal na 19. Tady nemáme moc co, myslím, že tady už mám všechno na max, jo. Akorát trolí blokádu, ne?
Takže na tom pracujeme. Přihlásíme se tady do útoků. Jo. Tak, OK. Tady jsme dostali dřevo. Podíváme se do čaroobchodu. Pěkný, elík se hodí. Elík se hodí vždycky. Jinak není nic rychlejšího, než to prostě nakupovat takto, protože když to kupujete přes pravé tlačítko, tak prostě to máte jak kdyby další 2 kliknutí. Plus to, jak kdyby pravým. Nevím. Zautočíme si na portál. A tady taky. Máme zakrblé. Tohle pozemí neřeším, to je asi něco pro začátečníky. Jinak tady máme taky Peťu Pasáka, ale tady byl Peťa, myslím, že víc toho, no. Ale taky si myslím, že na něho nemáme šanci. Můžeme si nakrmit mazlíčky, můžeme si zautočit s mazlíčkama. A mám tady taky ještě jedno překvápko na postavě, to vám ukážu za chvíli. Jen co si tady doklikáme mazlíčky. Tak, mazlíčky máme nakrmené, zautočíme se tady ohním, to jsme vyhrali. A máme tady druhé splachování, které jsem si šetřil pro vás. Takže doufáme, že epická zbraně nebo rukavice, třeba helma, prstýnek, cennost, zbraň prostě. Já si zase zavřu oči a 3, 2, 1 teď. Jsou to rukavice, ale jsou na všechno a opět jdou zpět do záchodu a my je můžeme rozebrat. Dáme si tady, OK. Skončilo nám zvíře. Koupíme si tady zvíře a odklikáme si tady hospodu. Za 0, to je celkem smutný. OK, máme 2, nevím kolik potřebuju, asi 3. Vezmeme si tady papání pro mazlíčky. Tohle to můžeme rozebrat. Tady jsme si zautočili, nevím co tady taky zkoušet na to postavě, přijde mi to prostě všechno takový zaseknutý. A nevím, no radši si spíš ty huby asi pošetříme na Elevator, Legendarko a takový eventy. A myslím, že se můžeme přesunout na poslední postavu. OK, takže jsme na poslední postavičce. Sakra. Jo, už jsem to našel. Je to u skřeta. Vyzvedneme si tady krmení. Zajdeme si tady do pevnosti, kde se nám dělá důl nad drákami 27. Takže paráda. V cechu tady asi nemáme nic nového. Přehled. Jsme 74. Takže asi dobrý. Můžeme si tady udělat nějaký útok. Třeba na tyhle. Roztočíme se tady kolem. A co je tady nového? Když půjdeme do podzemí, tak si můžete všimnout, že plea se mám dokončeno. Je to tím, že jsem mimo kameru zdolal Marv zvaný drobná obtíž, prostě úplně náhodný pokus, jo, zkusil jsem to jenom tak a koukejte na to, uložil jsem si to schválně. Koukejte na ten kritik parání. To... A navíc, koukejte na to ještě jednou, kolik mi nechal HP. 646 216, to je prostě úplně nic, to je 0. A plně nám rukavice na všechno, takže k ničemu. Ale je dole, takže já jsem strašně moc rád. Opět se tady můžeme nakrmit mazlíčky. Taková prostě klasika, co já tady dělám. Aspoň víte, jak to tady probíhá každý den, když se přihlásím na postavu. Prostě pevnost, mazlíčci, podzemku zkusit a hospoda, to je tak všechno. V podzemí tady můžeme zkusit třeba Zeuse, ale to by byla velká hluz, když jsme porazili, jo, tak to nic. Tady si můžeme kliknout do čaroobchodu, v čaroobchodě nic nemáme, už to jsem nechtěl.
Splachovat tady ještě bohužel nebudeme, to nám chybí ještě hodně. Odklikneme si tady hospodu a tady dnešní video nejspíš ukončíme. Jinak, jak vidíte, prostě za 5 hodin 50 minut proběhne Helevator, takže o tom si natočíme určitě taky video, těším se na to, bude to naše první video z Helevatoru. A tak no, bude to určitě fajn, Helevator je super event, který mám prostě rád, je dobrý. Jsou v něm strašně dobré bonusy a je fajn. Takže jo, já vám děkuji, že jste se dokoukali video až sem a pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like na něm, můžete video komentovat, můžete mi cokoliv k videu napsat. Pokud chcete vidět další videa, můžete se přihlásit k odběru a já se s vámi loučím u dalšího videa. Čus.